Takže dobrý den, já jsem Pavel Ševčík a pracuji jako web developer v Ethnetedře a něco bych vám tady chtěl dneska říct o mikrodatech a rich snippets a jak by se správně měli používat. Takže mikrodata, k čemu to je? Je to určité vylepšení vašeho kódu, vašeho SEO. SEO samozřejmě není jenom pro vyhledávače, SEO je hlavně pro lidi. Tím pádem zobrazení rich snippet ve výsledcích. To znamená, že ty výsledky jsou obohacené o nějaké další informace, které vy tomu robotovi dáte a to se pak v těch výsledcích projeví. Pokud jste někdy třeba viděli pokud používáte Gmail a jsou tam třeba buttony na unsubscribe nebo view pull request a takhle, to se samozřejmě dělá taky pomocí mikrodat a můžete to začít dělat klidně sami. Gmail to nedělá sám od sebe, musíte mu to říct. A mikrodata jsou způsob, jak dát kódu kontext. Jsou to nějaké metainformace a takhle řeknout, že robote, tady máš informace o těch mých informacích. Takže nedávná historie. Mikrodata samozřejmě nebyly úplně první. Před mikrodaty ještě něco existovalo, není to zrazu tak dávno, a to byly mikroformáty. Mikroformáty byly, co si budeme povídat, nebyly ideální, protože jejich problém byl, že byly řízené pomocí atributu class. Jejich struktura byla řízená, takže vy kód, který jste měli, ten markup jste museli, když jste chtěli používat mikroformáty, tak jste se museli podřídit tomu, jak to chtěli ty mikroformáty, takže vás to nutilo k tomu ten kód strukturovat jinak a bylo to hrozně protivný. A samozřejmě byl problém, že tam bylo hrozně malé množství schémat. A když se na to podíváte sami, tak tady jsou prostě nějaký třídy, které jako něco říkají, ale vy nevíte v podstatě moc jako co, jestli je to třída na stylování, nebo jako k čemu to je, proč se to tam plete, co s tím mám udělat, prostě fail, jako vůbec nevím, co s tím. Takže mikrodata správně, mikrodata přišla, protože to bylo špatný a bylo potřeba to zapisovat jinak, líp a trošku to oddělit, tu semantiku a nedávat jí do tříd. Mikrodat existují samozřejmě hromada schémat, hromada typů, který můžete používat. Jsou to třeba články, takže u článku běžně označíte autora, datum vydání, datum aktualizace, čas a tak podobně. Produkty, to využijou třeba e-shopy, o tom tady pak bude povídat ještě Tomáš, kdy tam dáte cenu, hodnocení. Samozřejmě se vám to pak všechno tyhle informace zobrazí v těch rich snippetech, v těch výsledcích Google. A je tam mnoho dalších schémat, jako jejich nepřeberné množství. Nevím, jestli ještě další budou přibývat, protože už možná, jako, jestli už jsou všechny nebo nejsou všechny. Přece jenom na každou informaci se dá si udělat nějaký schéma. Ideální zdroj schémat je schémat.org. Tam opravdu najdete všechny informace, všechny schémata, co potřebujete. Tenhle ten zdroj doporučuje i Google, protože ve svých mikrodatech, který píšete, tak se na to schéma jakoby odkazujete. A tady vidíte prostě event, osoba, nějaká akce. Všechno se tam dá proklikat, vidíte, jaký typ dat se tam dá použít, nebo jaký byste vlastně měli použít. A krásně vám to napoví, je to krásně zdokumentovaný. Takže doporučuji jedině schéma.org. Tak, jak na to? Mikrodata určujeme pomocí třech atributů, který dáváme normálně běžně do našeho markupu. První z nich je itemscope. Itemscope nám říká, hele, dívej se sem, tady máš prostě nějaký kontext a tady v tomhle kontextu se pohybuji. Vedle itemscopu se vždycky dává itemtype. A jo, jinak do itemscopu se nic nedává, to je prostě itemscope jenom. Nemá žádnou hodnotu. Do itemtypu už dáváme hodnotu a tam se už odkazujeme přímo na to schéma. Třeba na osobu nebo na událost a říká mu, použij tohle schéma, chceme tenhle ten typ dát. A do item prop už se dává přímo hodnota, takže u události třeba čas nebo místo a tak podobně. Tak, to je příklad nějakého kódu. I na tom horním příkladě vidíte samotný holý markup bez mikrodat. Je tam prostě nějaký nadpis, avatar, režisér James Cameron, má to nějaký žánr a má to nějaký trailer. Tomu robotovi to jako samozřejmě něco řekne, on si to přečte, zaindexuje to v pohodě. Ale
Je to avatar jako film, nebo je to avatar jako nějaký obrázek, který si chcete dát k profilu? To on si musí zjistit až potom, jakoby, když to profiltruje celý a podle nějakého kontextu, který si sám zjistí. A my tomu robotovi samozřejmě pomůžeme tím, že mu řekneme, o jaký typ dat jde. Takže my mu tam dáme item scope a dáme tam item type, hele, tohle je film. Název filmu, item prop, name, je avatar. A má to nějakýho režiséra a má to nějaký žánr a svůj trailer. Je to úplně hrozně jednoduchý a pomocí schéma.org, kde to je krásně popsaný, popřípadě podle nějaký tutoriálu, jste schopni tohle napsat během minuty. Pak se dají mikrodata samozřejmě zanořovat do sebe a to se hodí, když například ten režisér je nějaká osoba. Tak vy mu ještě řeknete, hele, i tohle je prostě nějaký schéma, dáte mu tam typ osoba a ta osoba má nějaký jméno a nějaký datum narození. Takže a takhle můžete ty mikrodata zanořovat do sebe v podstatě, jak chcete, nebo občas je to samozřejmě potřeba, občas ne, u některých složitějších typů dat. Co jsou to rich snippety? Rich snippety jsou ty krásné výsledky Google, který vám většinou často vyjíždějí na prvních místech, když tam vidíte ty hvězdičky, počet recenzí, cenu, nebo datum, kdy byl článek vydaný. Vypadá to takhle, když máte třeba rádi guláš jako já a dáte si vyhledat guláše, tak vám to vyjede krásně s tím hodnocením, s těma obrázkama, kolik to má recenzí. A řeknete si třeba jako já, hele, to koukám, to je ten mrkvej guláš, ten má lepší hodnocení než ten pivní. Tak to si možná zkusím. A to by nemuselo být špatný. Nebo když nejste Appleovce, tak si vyhledáte nějaký hezký telefon a taky hned vidíte, jestli je skladem, jakou to má cenu. Krásně to má udělaný heuréka samozřejmě, obrovský počet recenzí, rozpětí ceny a tak podobně. Pak tady máme e-mailing. Do e-mailingu se to ku podivu zatím ty mikrodata úplně nedostaly, což je škoda, protože podle mě tohle je úplně ideální věc. Jestli jste někdy viděli ve svém Gmailu tohle krásný tlačítko, ať už je to unsubscribe, nebo přidat do kalendáře, nebo cokoliv, tak to je dělaný pomocí mikrodat. Dále, když máte Androidí telefon, ve kterém máte Google Now, nebo chytrý hodinky, tak když používáte Gmailovou aplikaci v telefonu, tak ona si dokáže přečíst ty mikrodata z toho Gmailu a dokáže z toho vytvořit sama chytrou kartu. Takže když tam je třeba, když máte třeba nějakou platbu, která má být dotehdy a dotehdy, tak on vám zobrazí chytrou kartu, hele, tady máš nějakou platbu za tolik a za tolik a máš to zaplatit za dotolika a dotolika. A ještě samozřejmě, co přinese budoucnost, je možný, že ještě nad tím se dá do budoucna postavit něco nad těmi mikrodatama. Čím víc dáte kontextu, tím víc informací a tím líp se s tím dá pracovat. Ten kód vypadá takhle, to nebudu asi dopodrobna vysvětlovat. Nicméně vidíte, že to taky není pro zobrazení tlačítka hromada složitýho kódu. Je to v podstatě pár jednoduchých informací, nějaká URL, to je hlavní, a akorát říkáte, co je to za typ akce. Další zajímavá věc, co tady můžete vidět, tak je použití metatagů. Metatagy v tomhle markupu jsou samozřejmě povolený používat i v body, není to nic špatného. A pokud chcete používat mikrodata, tak to možná často budete i potřebovat. Protože pokud zobrazujete data na webu, jsou určitý typy dat, který nechcete zobrazovat, nebo by se vám těžko formátovali tak, aby šli zobrazit správně, jak chcete, a zároveň, aby byly podle mikrodat správně. Tak je můžete mít na webu normálně zobrazený a pak do metatagů je dát ve správném formátu. A nic tím nepokazíte. Testování mikrodat. To je v podstatě hrozně jednoduchá záležitost. Google má na to úžasný tool, jmenuje se to Structured Data Testing Tool. Tam prostě vložíte buď URL, nebo zdrojový kód přímo, on to přechroupe a pak vám ukáže vlastně výsledek to, jaký mikrodata tam jsou, jaký tam jsou hodnoty, jestli je tam něco špatně a popřípadě vám napoví, jako kdyby tam bylo něco špatně, tak co tam má být. Takže si to můžete pak snadno dohledat a opravit to. A bonus toho samozřejmě je,
že on si tu stránku okamžitě řekne Google searchi, hele, tady jsou nějaký mikrodata, jak si to přeindexuji. Takže jakmile tam dáte nějakou stránku, ne samozřejmě celý web, ale jednu jedinou stránku, tak on si ji přeindexuje a už ji ve výsledcích zobrazuje s tím rich snippetem. Ten testing tool vypadá takhle. Vlevo vidíte vlastně HTML kód té stránky, kterým si můžete scrollovat libovolně. A vpravo tam už vidíte vlastně ty mikrodata, které tam jsou vložené. Takže to je nějaký telefon, má to nějaký obrázek, jméno, popis, třeba to hodnocení. A tady vidíte, jak je to krásně rozepsané, můžete si to proklikávat a kdyby tam bylo něco špatně červeného, tak on vám napoví. Takže úplně parádní věc tohle. Nevýhody mikrodat. Ačkoliv jsou mikrodata fakt dobrý, tak i tak mají své nevýhody. Je to třeba to, že furt nám překážejí v kódu. Neměli by tam být, protože jakby v tom kódu nám nedávají pro ten kód nic navíc. A pokud byste náhodou opravdu začali používat ty ARIA atributy, tak to by se vám z toho stalo opravdu bordel, ve kterém byste se nevyznali po chvilce. Takže by to časem bylo nepřehledný, těžce se to spravuje a měli byste ten kód, můžete ten kód mít rozházený někde po šablonách a nikdy se v tom nikdy nemusí vyznat. Takže to může být problém. A proto samozřejmě někdo přišel s něčím lepším, čím to nahradit. A to je JSON-LD. JSON-LD je specifikace od V3C a je v současnosti už místo mikrodat dokonce doporučovaný Googlem. Můžete ho teď bez obav používat na svých stránkách a ve vašich mailech. Jsou to strukturovaný data, je to v podstatě JSON, akorát má nějaký daný formát. A výhodou toho je, že vám nepřekáží v tom markupu a máte to všechno krásně pohromadě. Tady to prostě vidíte, v tom se dá krásně vyznat. Nevím, co k tomu dělat, prostě máte to celý pohromadě. Super. Tak, důležitý odkazy. Určitě nejdůležitější je to schéma, schema.org, kde najdete všechno, co potřebujete. Testing tool od Google, markup tester taky od Google na testování email markupu. A pak ještě Google, ten to má evidentně hodně rád, udělal markup helper, což je takový klikátko, kde si vyberete, jaký typ mikrodat byste chtěli dát na svoji stránku, zadáte tam URL nebo HTML kód, on si to přechroupe a pak si tam v podstatě klikáte typ dát a on vám vrátí nějaký výsledek, s kterým můžete třeba si ho ještě pak upravit, ale v podstatě je to takový klikátko na to. Takže to je všechno za mě. Bude pokračovat za mě Tomáš, který vysvětlí dopady konkrétní využití mikrodat. Děkuju.